Ty jsi tady. Jsi finále, tady sedu Martinovo mistry, nácvik na komín. Musím hrozně nenávidět s ním. Za prvé jsem mu ještě nedal. Protože už mu nedal. Tak Martin mistr se konečně našel. Údajně odevřel porno agentu na porno casting. Konečně dělá to, čemu rozumí, to, co je mu blízký a to, v čem je nejlepší. Furt máte z čeho odbírat, pokud teda nejste úplně tupí, že? Což většinou jste. Ale nebuďte, ty vole. Koukejte na moje videa, hodně se naučíte. Jo, prostě, když už to v té palice nemáte, tak to aspoň okoukejte. Jo, já to vymyslím za vás. Mně bylo prostě z hůry dáno. Jsem, vole, jak jsem vysadil, vole, jak jsem nafoukli vejce, vole. Jak jsem začal vyrábět vlastní testosteron, ukazovat vám nebudu, jak jsem Martin. Jo, nedám 8 let z těch, vole, jsem pořád plodný, vole, i po 10 letech si pání. Jo, některý lidi, vole, po 3 letech jsou neplodní, jo. To je prostě, to je zase dar od Boha, prostě. Jo, prostě jsem se obdaroval a tak to mám. Cradle of Filth, znáte? Black metal. Vlastně nerozumíte, co vy hauzáci skurvený. Řekněte mi, vole, kulturistu, který má vlastní kapelu, která pro něj dělá muziku. Zase jsem první. Je to protože jsem nejlepší, že to jako. Ale úplně jednoduše. Negři, černoši se moc neserou do metalu, že? A do roku. Jo, těch zpěváků černých metalu a v roku není moc. Ale fascinuje mě, kolik bílejch se sere, vole, do hip-hopu a jak se říkal to druhý? Hip-hop a rap, jo. Jo, že spousta bílejch se do toho sere, vole, Eminem a do ty bukvice. Hele, jako fajn, ale prostě tohle je ta multikulturní, vole, to multikulturní slučování, vole, raz je špatně. To je jako když má, vole, bílej a černý dítě, vole, jak je z toho paskvě. Jak je třeba Phil Heath, jo. Má modrý oči a černou kůži, to prostě míšenec a to paskvě. To, že vyhrál Olympii, ještě neznamená, že se z toho posaduje. No tak dobře, jedu před kopávání, no. Vole, to posrte, to píči, vole, říkám, ne, netučno. Ale to bude pevně, jak mi atrofuju stehna, vole, jak to zmenšuje, vole. Čiju to? Vám ukážu cvik na břicho, jenž jsem cvičil, když mi byly 2 roky a již v té době jsem byl mistr světa v gymnastice. Dělal jsem z chyby, má mě na prsouch. V té době má až ke kolenům, že již v té době jsem vážil neuvěřitelných 10 kg. Tak, výborný cvik, vy ho nezvládnete, nedělejte to. Do vás to nebá sebe menší význam, ať jste slabší. Jo, čili zaplaťte, dozvíte se. Jo, zase, chápete, nemůžu být debil, že jo. A to je věc docela zásadní, to co prostě mi rádi zaplatíte, že jo. Jo, prostě, zase, v tomhle se odráží ta moje vychcanost, to moje IQ účastníků, nebo teda, ne účastníků, jsem řekl blbě, členů menzy. Prostě, když jsem chytřejší, než vy. Nesledujte mě, protože